Z 25. listopadu 1931 na místním hřbitově. Turistické zajímavosti. Kluky, aby šli na startovní dráhu číslo 7 pod vedením svého vedoucího družstva. A pana starostu prosím, aby přišel k nám sem na pódium. Já tady mám ještě poznámku od pana myslivce, od pana starosty Karla Šuhajdy, že je myslivcem v civilu, kterému sebrali lovecký lístek, zbrojní průkaz, flintu i uniformu. Zůstal mu jenom klobouk. A roztomilé popelky přicházejí z Vlčic. Obec Vlčice leží v nadmořské výšce 339 metrů nad mořem a je o výměře 1865 hektarů. Obec se skládá z části Vlčice, Bergov, Dolní Les a Vojtovice. První zmínka o této obci je z roku 1248. Název obce Vlčice je odvozen od vlka, ale protože názvy byly spojovány s místním potokem, je zřejmě metaforou jako vlk divoký rychlé vody. Slovanský výklad názvu je však divoký střelec pytlák. Významné památky ve Vlčicích. Kostel svatého Bartoloměje z dob v roce 1600, kamenná socha svatého Jana Nepomuckého z roku 1770, zámek přestavěn z gotické tvrze až po empirickou přestavbu v roce 1829, přírodní krajinářský park v anglickém Slogu z roku 1844, kaplička u kostela se soušloším Krista z roku 1846, fara za husitské doby zanikla, ale v roce 1678 byla obnovená. Přivítejme milé popelky z Vlčic! Družstvo popelek přivádí paní Hana Hendrichová. Prosím vlajkonoše, aby zasunul vlajku do stojanu a vedoucího družstva, aby své družstvo představil. Takže vlajku nesli Štěpán, je tady Andrejka, Zběněk a Vlasta. Vítáme Andrejku, Lucku, Zběnka i Vlastu, kteří se postaví na startovní dráhu číslo 8. A přivítejme taky zahraniční hosty z polských Skorošic, které přivádí paní starostka Barbora Dybčák. Přátelé k nám přijeli z polských Skorošic, které jsou od tohoto místa vzdáleny přibližně 50 km, což znamená, že cesta sem jim trvala téměř hodinu. Obec Polské Skorošice se rozkládá na ploše 10 386 hektarů a leží v nadmořské výšce 215 metrů nad mořem. V obci náleží i 9 dalších osad. První zmínka o této obci je již z roku 1300. Pamětihodnosti v této obci jsou kostel Panny Marie z roku 1824, gotický farní kostel, kaple z roku 1820, kamenná socha Jana Nepomuckého a středověký kamenný smírčí kříž. A také v této obci najdeme přírodní park. Přivítejme naše přátelé z Polska! Prosím vlajkonoše, aby dal vlajku do stojanu. Asia, Grzegorz, Ewelina, Ania. Aša, Grzegorz, Evelina a Aňa z Polska se půjdou postavit na startovní dráhu číslo 9. A paní starostku prosím, aby přišla sem k nám na pódium. A já už bych si ráda zatancovala s nějakým tím čertem. A teď budeme losovat, který starosta bude kterému družstvu rozhodčí. Chvilka napětí, prosím postupně, aby jste si přišli vylosovat číslo, když si tady vylosujete číslo své obce, losujete znova. Můžete to je to opravdu, jak já na to přijímám, je to fuška puštěňátko. Pan zástupce starosta z Žulové si vylosoval Žulovou, takže losuje znova. To by teda nešlo, to by
tak teda nešlo. Skorošice! Skorošice budou mít přísného rozhodčího z Žulové. Pan starosta z Černé Vody si vylosoval družstvo. Černá Voda! To není možné. Čertíci, byste to určitě namixovali. Oni si chtěli fandit sami sobě všichni. Co by se vám tak líbilo? Velká Kraš! Velká Kraš! Bude mít přísného starostu z Černé Vody. Malá čarodějka bude přísným rozhodčím které obci? Už to hledám. Kobila. Kobila se lekla. Kobila bude mít paní starostku Zuzanu Jakmanovou za přísného rozhodčího. Ne, nebude, to by nešlo. Je to možný? Vápená. Vápená! Já už mám jistotu, že Velkou Kraš nevylosuje. Velká Kraš už je zabraná, ta už se nevylosuje. Žulová. Ani Vlasta Kočí bude přísným rozhodčím Žulové. Bojte se. Pan starosta František Kadlec ze Skorošic bude přísným rozhodčím Kobila! Kobile. Stará Červená Voda! Stará Červená Voda bude mít přísného rozhodčího pana Paní Barbora Dybčák vytáhne družstvo, kterému bude přísnou rozhodčí. Černá Voda. Černé Vodě. Pan starosta ze Staré Červené Vody bude rozhodčím. Kterému družstvu můžete si vybrat? Kdo vás podplatil? Kdo? Koho si chcete vybrat? Vlčice! A hádejte, co bude, kdo bude porocem a přísným rozhodčím poslednímu družstvu. Polské Skorošice. Ano, Polské Skorošice bude přísně hodnotit paní Hana. A aby jsme si byli jistí, že všichni jsou schopni dělat přísné rozhodčí, jako první dostanou těžký test. Prosím čertíky, aby jim rozdali testík, který je na správnost, ale za něj můžou získat cenné body pro své družstvo. A líbivé. Takže já ji poprosím, aby nám to taky prozradila, aby jsme věděli, co naši sousedé mají rádi a jestli znají i ty naše. Moi kochani, u nas są bardzo popularne bajki Grimma i bajki Hansa Christiana Andersena. I taką najlepszą bajką, myślę, te, które dzieci lubią przede wszystkim, to Czerwony Kapturek, to po pierwsze. Po drugie, Królewna Śnieżka, następnie Księżniczka na ziarnku grochu, Kopciuszek i Dziewczynka z zapałkami.
Takže vážení a milí spoluobčané, milí hosté, přátelé z polských Skorošic, dovolte mě, abych vás všechny oficiálně přivítal na 7. ročníku skorošických slavností. Jsem rád, že jsme se opět sešli po roce v tak velkém počtu. Věřím, že i počasí nám bude přát, tak jak nám přálo v předcházejících letech. Takže přeju vám krásnou zábavu a teď bych vás požádal o krásný velký pokřik. Zahajuji dnešní hry s pozdravem Nazdar! Děkuji. Jeden rozverný bude svolávat všechny soutěžící, když budou začínat další pohádkové disciplíny. Tímto a čertík číslo 2 bude startovat všechny disciplíny s zvonečkem. Předpokládám, že všichni vylosovaní rozhodčí už jsou na svých místech. Ještě bych vám ráda představila sčítací komisi, paní Dášu Kabelovou. A pozor, taky já jako Káča budu dohlížet, komu strhnout body. Takže doporučuji snažit se. A já si myslím, že jsme všichni připraveni na velké překvapení. Prosím, abyste se všichni podívali sem na pódium, protože začíná kouzelný pohádkový den, který si užijeme. A uličníci chlupní se slunečí klaseky běhají tam na zpěv. Podle střelíce, hvězdy nebo úsměvu? Podle uší. Jak probudil princ Růženku? Pohlazením, probuzením nebo zatroubením? Pozor, my si budeme muset všechny ty pohádky zopakovat. Koho zmrazila Hulka, Mrazilka, Zmrazíka, Ptáčka a Nástěnku, Babu Jagu a Marfušku nebo Ivanka a Nastěnku? A je správně. Kolik let měla malá čarodejnice? 7, 12 nebo 127? Kdo byl jejím nejlepším kamarádem? Kocour, havran nebo medvěd? Kde pak? V co se proměnil kocour v botách? V myš a ve lva, nebo v hada a v myš, anebo v prince? A kdo pomohl čertovi od Káče? Voják, ovčák nebo mlynář? Starosta! A proč Káču nechtěli ani v pekle? Protože nutila čerty pracovat, umývat se a tancovat, nahněvala Lucifera, anebo neuměla vařit. Takže kontrola, všechny svých stanoviští, zvednout se doli teď. Výborně. Sedulou nosič je zároveň...
Místo soutěžní disciplíny se můžeme odstartovat. Červená voda. Vlčice. Takže, ano, zemní dolů. Připravte se. Připravit, pozor, zvoneček. Hej, vlčice! Obejdi to, zpátky! Zpátky! Já jsem tady poběž. Zpátky pozor. Tady, kolem, tady. A zpátky. Tady ještě, stůj! Tady ke stromek, poběhnu stromeček. Nezapomeň na stromek. Tam je stolka. Dobrý stromeček, na jeden. Nevadí, to je technická závada. Stromeček a zpátky.
Środkiem, upichnij i środkiem. Jaką małą.
Všechno na pátek. Rychle! První káča byla úspěšná. Tolik ženichů. Káča to roztočila. Já bych připsala volejbolské káče. Tento ten taneček. Vypadá to, že každá káča si našla ženíka. Jenom já jsem tady na oce. V klidu, kdo nakonec, drahý, že ti nezapomenou poděkovat těm tanečníkům, protože byli úžasní. Úžasná rychlost, jak ta káča z Černé Vody si našla tanečníka.
že ti odevzdají úpisy rozhodčí. Jedno si vyzvuj a už si dej na to. Malé máš? No, máš moje. Taky šame? Jaký máš numer? Jaký máš numer? Ale ja mám 48 nohu. Pomôž jí potom oblíkať, jo? Ej, pomôž jí to oblec. Jo. Tak to nachystej. Náhodou našel někdo krásné šaty. Jej!
Chłopiec mi na jeden! Jeden! Raz, dwa, trzy! Dobrý, uciekaj! Prosím Hůrku, aby nám zahrala skladbu o Noé. Poslední 8. pohádkové místo získává obec Skorošice s Luciferem nejvyšším, s panem starostou Františkem Karlecem, který předá ostatní. Pobila. A polské Skorošice. Máme na